Nacházíme se v ulici Na Příkopě v Praze 1 a budova, která je za mnou, slouží k výuce Vyšší odborné a střední průmyslové školy elektrotechnické Františka Křižíka. Vzdělávací instituce zde byla již od konce 18. století a pokud chcete vidět, jak vypadá moderní škola 21. století v podobě elektrotechnické průmyslovky, přijměte moje pozvání. Škola se skládá ze dvou částí, Vyšší odborné školy a střední průmyslové školy elektrotechnické. Máme tady dva obory, a to obor elektrotechnika a obor informační technologie. Pokud si žáci 9. tříd zvolí obor informační technologie, tak celé 4 roky je program studia dán. Pokud si zvolí obor elektrotechnika, volí si specializaci až ve 3. ročníku. Studenti tak mají na výběr energetiku, zabezpečovací techniku, automatizaci nebo robotiku. Ta patří mezi oblíbené předměty. Využíváme tady Lego Mindstorm, ve kterými studenti napříč všemi ročníky jsou rozděleni do skupin a oni na základě zkušeností z programování, které mají i z předchozích ročníků, potom sestavují celý ten model úplně od základu po jednotlivých částech. Takže aplikují vlastně znalosti ze strojnictví, z nějaký mechaniky, potom naprogramují celý ten autonomní systém. Mě tady nejvíc baví programování, co se týče jak webových stránek, tak potom nějakých autonomních robotů. Nejvíc mě tady baví právě 3D tisk. Mě nejvíc tady baví drony, protože mě od malička bavilo lítat s dronama a vlastně se zajímám hodně o letadla. Škola je vybavena moderními dílnami a laboratořemi. Nechybí ani audiovizuální učebna angličtiny. Ta výuka probíhá v podstatě tím způsobem, že žáci mají každý svůj počítač, mikrofon, videokameru. Zaměřujeme se na všechny klíčové kompetence, mluvení, čtení, poslech. Určitě mě to baví, je to lepší než na základní škole nebo v jiných učebnách. Můžeme mluvit spolu tady přes ty sluchátka, přes celou třídu. Nic nás tady neruší, vlastně žádný jiný okolní zvuky. Od letošního školního roku má škola 4 nově vybudované učebny v rámci projektu Centra interaktivní výchovy. Jedna z nich, multimediální, slouží také například pro možnou online výuku. Další učebny jsou určené pro výuku cizích jazyků, fyziky nebo 3D tisku. Tahle učebna je vybavena takzvanými sprouty, což jsou v podstatě počítače all-in-one, který mají na nástavci projektor a dole mají projekční plochu, která může být použita jak pro 2D snímání, to dá jako skener, tak jako 3D snímač tadyhle, kde se to dá pak snímat 3D, anebo se dá ta plocha použít prostě jako druhá plocha, na které se dá kreslit v grafických programech. Tak to byla krátká exkurze po naší škole a pokud chcete vidět více, přijďte se podívat na náš den otevřených dveří, ať už bude probíhat distančně nebo prezenčně. Bližší informace a termíny dnu otevřených dveří najdete na internetových stránkách školy.